Každý první čtvrtek v měsíci se scházejí členky Lovosického spolku Úsměv rovná se zdraví u keramické tvorby. V dílně Domu dětí a mládeže Elko se učí základy práce s keramickou hlínou a vytvářejí artefakty pro radost i praktické využití. Děláme tady všelijaké takovéhle věci, na zeď pověsit, i tam na svíčku, je to krásný, co se každému líbí, co se mu hodí hlavně. Jsou Vánoce, dělají se vánoční, jsou Velikonoce, velikonoční a v létě cokoliv. Jako já to neukazuju zblízka, protože mě se klepou ruce, tak nesmí na to nikdo koukat zblízka, ale z dálky to jde. Spolek Úsměv rovná se zdraví se v Lovosicích stará o aktivní život seniorů a péči o duševní i fyzické zdraví lidí postižených civilizačními chorobami. Keramická dílna má ergoterapeutické účinky. Příští workshop se uskuteční ve čtvrtek 7. února.